Čusej, jsi Živrejka, dneska to je Živrejko s dobrodružňáku, s Maky. Šusík. Maky tamhle někde skupává hlínu, kdybyste se náhodou třeba divili, poštej zase sem sám, klasika. Jo, a víš, že jsem si teďka všimla, že já jsem si vzala jinou tu, jakoby... Lopatu? Jo, lopatu. A má nějaký enchant, takže když kopu, tak mi to dělá gravel. No jednoduše, pokud chceš, tak máš tak, ještě tam máš ten drill, tak tím to můžeš taky skopávat. Jo, to jo, ale zatím chci gravel. Ne, já mám ještě jednu, prosím tě. No, já ti ten drill můžu dát. Já ho mám taky. Počkej, jak je to rychlý? Aha, úplně normální, tak nic. Dobře, no nicméně lidi, dneska budeme zase pokračovat v questech, protože už jsme se dostali docela daleko, tady jsme trošičku zase vycraftili nový stroje, který totálně trošičku zase jako nechápu, k čemu tady sakra jsou, jako třeba tady, to jsme dělali minule, Purification Chamber. WTF, k čemu to je, nevím. Pak je tady Enrichment Chamber, který vypadá úplně skoro stejně jak tady tohleto, a Fractionating Still, což bude zase nějaká věc na nějakou vodu, no nevím. Občas si fakt říkám, jakože k čemu ty věci tady jako potřebujeme, a já teďko hledám jídlo, který... Jsou důležité věci, Vendo. Jo, strašně důležité, viď. Strašně moc důležitý, i když mi přijde, že to je všechno jedno to samý. No, ale to je jedno. Já teďko jsem si všiml toho, že teda nemám jídlo, tak já si tady naberu nějaký berísky. No, dneska budeme pokračovat dál, protože abychom se už konečně dostali trošičičku zase dále a... Uvidíme, kam se dneska dostaneme, protože když si toho všimnete, když otevřu questy, tak nám tady zbývají už jenom teda nějaký pulp biomas, z toho se nám vytvoří nějaký quest na nějaký biokrut, nevím co to je, a better than the oil a budeme mít tarboli. Pokud se nemýlim, tak tarboli budeme možná moci po sobě smaky házet, ale myslím si, že asi ne, no uvidíme, protože se možná z jiného módu, ale to je jedno. Takže koukneme se na to, uvidíme, jak to potom bude dál složitý, tady mám ještě signu, to jsem tam chtěl něco popisovat, ale nakonec jsem se na to vykašlal, takže to asi vrátím zase zpátky. Bum. A jo, můžeme se v podstatě do toho vrhnout, takže Maky, jdeme na to, doufám, že jsi na to připravená. Jinak mohl bys taky říct, že proč nevyšel jako minulý díl? Jo, no vidíte lidi, no to je vlastně pravda, vlastně my jsme minulý díl nevyždali, protože a jelikož. My s Maky jsme oba dva napsali, nebo nazvali audio, jakož já natáčím jedno audio a Maky natáčí jedno audio jako z jejího mikrofonu, tak my jsme to oba dva nazvali stejně. A když jsem to potom dal do jednoho počítače, tak se ty dva soubory přepsaly, no a jeden ten soubor úplně totálně zmizel, takže ve finále tam byl jenom můj soubor jako se zvukem, takže jo, Maky tam nebyla vůbec slyšet. Takže to bylo docela naprd, takže jsme říkali, no tak co se dá dělat, bohužel ten minulý díl jako nevyšel. Takže vlastně proto vy vlastně třeba si říkáte, že WTF, jak to, že tam máte o nějaký questy navíc. Jo, to je ono. Nevyšel ten díl, no. Takže tak, nicméně, než se do toho ale vrhneme, tak já potřebuji lilipedy. Máš Maky nějaký lilipedy tam u sebe, nebo mám tady nabrat? Co lilipedy? Leknín. Leknín, jo, na vodě jsou. No jako jestli máme, nebo jestli mi dáš. Já skočím do vody. Já spíš beru. Aha. Já i zabijím, budu zabít i ty leknínový příšery. Jo, od nich taky dostaneš, bachovči tam jedou. No vidím, má to v pohodě, hele. No, jeden a nějakou kouli jsem dostal. Leknínová příšera. Další mrtvá. Tady mi ten leknín hlavně nech, jo. Tady u těch... Jo, v pohodě. Já budu zabíjet ty leknínový příšery, oni jdou furt za mnou víc a víc jich jde. Okay. Jo, on mi to zabilo, nebo nezabilo, hitlo mě to. Jaj, no. Nevadí. Cože? Já vás pošlu draka. Už jsem do ní dvakrát flákla. Do draka? Jo. A chtěl tě zabít? Ne. To je dobře. Že jo. Si to vím, že když jsi do něj flákla a teďko by po tobě fakt šel a ty si jo, ne! To by asi moc dobrý nebylo. To by bylo hodně špatný. Hele, ještě jenom jednu leknínovou příšeru. Dobrý, mám to hotový. Získal jsem z ní dokonce slime boly. Aha. Zajímavý. To bych třeba nečekal, že z tohohle dostanu slime bola, tak aspoň něco. Tak já to nám hodím teda do té čestky. Dobře. No a proč potřebuju v podstatě ty lekníny? Já vám ukážu hned teďko v podstatě. Potřebuju najít soumilku. Tady máme soumilku. V podstatě, když hodíme tyhle ty lilipedy tady do tohohle, tak by se nám z nich měly vytvářet takový nějaký zelený věci. Vůbec nevím, co to je. Vidíte zelený to tady to? Věci. Pulped biomas se to jmenuje. Aha. Počkej, já jsem dostal jenom jednu.
Halo, bude to fungovat? Počkej, proč to nefunguje? Nevím, asi seš levej. Jo, počkej! Já jsem jich tam dal 12 a mám z toho jenom jednu. Oh. Počkej, co? To je velmi nevýhodné. A jich potřebuji 5. Jaj. Jo, 8 na jedno! No to si děláš srandu ze mě, ne? Potřebujeme maky více lilipedů. No, dobře. Potřebujeme schánět více lilipedů. Už jdu na ně. Ale, no, doufejme, že jich jako seženem víc teda. Jo, já jdu tamhle do těch bažin, tam budou. Jo, dobře. Toto vyhodím, ať mám místo v inventáři, protože teď to stejně nepotřebujem. To je ty příšerky, no, hele, tady mám taky nějaký lilipet, tak to taky seberem. Děkuji. Já celkem dobře, že žijeme blízko bažin, co? To teda. Proč jich chceš? Hele, prosím tě, 8x4. 8x4 mám jich 12 zatím. Dobře. Já mám teďko v podstatě taky jednu. Takže ty máme, už máme dvě, takže ještě potřebujeme maky. Už jich mám 17. Ty to tam nějaký jeden maky, no ne? No jasný. Máš 17, takže máš na 3, ještě tím pádem jednu. Na jednu potřebujeme. Kolik máš teďko? Hned řeknu 26. To stačí. Tak mě portni. Já jsem stejně daleko. Aha. No, tam seš možná i blíž maky. Ok. Tak jo. Ještě ti, kdyby si chtěl, tak jako beru, jo. Nebo vlastně tě můžu portnout, tak nejseš blíž. Počkej, vlastně mám lomeno home. Pravda. No tak, a kde seš, kam ti to mám strčit? Za tebou. Tady máš. Děkuji. Tak, a já to tam jdu teda dát, že já zase teďko otočil nějak blbě. Jdu to tam teda hodit, aby se nám z toho teda udělali teda tyhle ty, no prostě ty biomasy blbý. A pak se nám teda otevřou nějaký další nový recepty, tak uvidíme co a jak. Takže mám 2. Podle mě tady z těch tý biomasy potom budeme právě dělat nějakou tu tekutinu, něco z toho bude, jo. Jo, myslíš? No právě potom tam je jakoby hned zatím je nějaká tekutina, no. Aha. Že ji máme potom udělat. Bum, dobrý, a 15 lipedů mi maky zůstalo, takže ty tady nechám hezky. Tak super. Tak, pult biomas, super, získám dalších 5 biomas z toho, když to claimnem maky, takže já to claimovat nebudu. Můžeme dál vytvářet biocrude cell, to je právě ta věcička, o čem jsem mluvil. Tak, a ta se vytváří, ten biocrude se vytváří v magma crucible a je to právě tady z této biomasy. Aha. Koukám, alchemii to... Magma Crucible. Kde máme sakra Magma Crucible? To jdu hledečko mu tady najít. Power Furnace, Pulverizer... Magma Crucible je tady. My v tom máme silikon, takže ten bychom možná mohli teda vytáhnout. Počkej. Ne, tím to takhle nevytáhnu, takže já budu muset asi přitáhnout. Jaký šlahvičkou tohle, to bychom to možná... A nebo jednoduše, já to asi zničím. Předělává solidní materiály na tekutiny. Nemůžu to z toho skopčit? Skopčit? Asi ne, no. To asi ne, no. Boha, to mě docela, to je docela naprd, že teď ho to nemůžu skopčit, víš co, tu tabulku, jako. Aha. No, předělává solidní materiály na tekutiny, no chápu, no tak jo. Se jdu podívat teda, co děláme. Ono mi to spadlo dolů. Cože teďka vyrábíme? No, teď... Co je to na No, nic. Co? Taková ta oranžová tekutina. To budeme potom dělat taky. My teďka děláme ten biocrude. Jo. Říkal? Jo, ano. Tak já si tohleto claimnu, abych mohla pak koukat, jak se to dělá. Jo, v klidu maky. Hele. Jo, to je takhle z nějaký hnusný zelený sráči, dobře. No, to už tam teďko dávám. Ono se teďko tady teda bude předělávat právě na nějakou tu zelenou sráču, jak říkáš. A jo, a ještě bych to... Já ty jsi mi sebrala tu tabulku. Jo. Tady máš. Jsem ji postavila. Aha. Dobře, pardon. Jsem si to nevšiml. Tak, nevadím. Napíšu to tam, předělává solidní materiály na tekutiny. Dobrý, máme to. Tak, super. Tak, vytvořilo se nám to jenom 15, což je docela dost málo. Co si budem? Teda, 500. My potřebujeme maky 1000, takže bejt tebou, pokud ti, jak jsi to claimnula ten questík, no. Tak to tam teda taky hoď, protože jak jsme si to claimnuli, tak by tam z toho taky něco mělo bejt. Počkej, a kdeže to mám dát? Sem? Jo, má ty, to tyhle to... Tyhle ty sráči? Magma Crucible. A když já jsem to teďko tam hodil, takže mu to asi jo. Už není potřeba. A toho to hodím. Já ti to tam i tak dám.
stejně to nebudu využívat. No, to je taky jako vlastně pravda, no. Tak, dobře, takže já dojdu pro nějakou tu volnou lahvičku, přímo ve který to má být. Takovou tu velikou. No. Tam jsou, no. Myslím, že nějaký volný. Jo, tady jich máme 10, takže úplně v pohodě. Jednu si vezmu a rovnou to tam teda do toho nalejem, okay. Aby jsme to teda mohli hezky krásně klejmnout. Tady tak. Jsem umřela. Kde? Tady. Mám tam vidět modrou smrt. Dobře. Já vím, chtěl jste vědět. Jo. Hele, mám to. Biokrut. Nevím, co to je, k čemu to je. A počkej, cože? Grasolin. Jak se dělá grasolin? Jo, aha, to ještě musí zase přefiltrovat. Ten grasolin spálíš a udělá se teda ten biokrut a udělá z toho grasolin. A to se dělá v tý fractionating steel. To je ta věcička, co jsem teďko tady dal. To je tohle? Jo, takže hodím to do toho a ono se teďko teda bude dáčko předělávat. Jo, a zase potřebuješ tu lahvičku. Tu mám. No, tak dobrý. A z tisícovky se toho vytvoří kolik schválně? Podle mě tisícovka, stovka, jaj. Jo, ze 200, no, takže dej toho tam trošičku víc, no. Už jsem ti tam dala. Vypadá, potřebujeme tisícovku. A k čemu, že to je? Jenom se kouknu. Grasolin is the fluid of blablabla. It can be used as a fuel in compression. Jo, že to může být použito v compression dynamu, který jsme tady taky vykraftili, ale jsem říkal, WTF, k čemu to je, a vůbec to nepoužíváme. Je to v podstatě věc, pomocí který můžete vytvářet zase energii, ale k čemu, když máme nahoře solární panely? Vy jsou stejně jednodušší vyťmaky. Jo. Protože pak toho fakt máte hodně a k čemu, no. Takže asi tak. Dobrý, takže tohle se nám teda vytvoří. Tím pádem v tomhle tom se bude dělat pak i ten olej. To oranžový. Jo. Taky. Z toho oleje v podstatě. Z toho oleje a máme ho ještě někde? Jo, já ho mám u sebe furt. No, tak dobrý. 4000 ho v tom furt máme neustále. Ok, tak super. No a to ten olej, my jsme, jo, to jsme vlastně dělali minule. My jsme s Maky šli hledat olej právě do podzemí. Právě, že jsme tam hledali olej, který se bude potom následně už i používat právě pro Galactic Craft mod, což je právě ten mod, ve kterém poletíme do vesmíru, takže... Což bude hodně za dlouho. Ano, ale už se tam pomaličku jako právě dostáváme, za což já jsem teda hrozně rád, že už za chviličku teda možná budou tam nějaký ty postupy na tu vesmírnou loď. Okay. Co se zapomněl. Tak, kolik ještě? Ještě 200, ježišmarja. Ještě celkem dost. Jo. Hrozný. Když počkej... Jak jako mohl bys mi ukázat jako krásnou bání mých draků, jo? To je vlastně pravda. Že mě se taky zrušila v tom díle. No, Maky, vlastně my jsme to vlastně začali ukazovat už v tom předchozím díle u mě, ale Maky to tady začíná teda pořádně takhle rozšiřovat. Čuž ty na to. Jo. A to je prostě báně, jak Maky říká, pro draky. Takže tady budou prostě spát. Osvítit. Spát tady budou, jen doufám, že teda prolezou tady tohoto džourou asi, jo. Já bych řekla, že jo. Teda ještě jsem to neskoušela. No, právě na to, jak jsou velký, víš, jako. To hned zkusíme. Je, ne, neskusíme, jsou tam monstra. Bože, dobře, tak. Tak běžím nic. Domů. Běž domů. Hele, já teda si... Dobrý, mám ten grasoline oil. Super. A... Ale nějaký krystalis oil jsme dostali i. Jo, já tady tohoto vykopu, protože stejně z toho nedostaneme nic, protože se nám to ani jedno z toho nemůžeme sebrat. Tak, tady máme, to je support creeper, ten nám jste, jo, ten nám vyndá věci. Ten skeleton strašně rychle běhá. Mě hlavně spíš u těch skeletonů dostává to, že oni jsou... Jak hyperaktivní, jak kdyby se něco šňupli. Jo, hele, hodil jsem tam ten olej. Dobře. A v podstatě teďko se nám z toho teda budou vytvářet ty tarboly, pokud teda to chápu dobře. Jsem ani teďka zapomněla, že vlastně ještě mám ten baťoch. Pojď se nám z toho nic... Jo, vám se nám z toho vytváří už jenom ta naptha. Počkej, naptha. OK. A možná z tý napthy... Budeme... Jo, my potřebujeme 4. Ne, ono je 50% šance, no, že se nám vytvoří ten tarbol, no. Ty jsi na tu nadhus, nebo na ph, no, to je jedno. Jsi dostal z questu, dej mi. 2 jsi dostal, ne? Z jakýho questu? No, z toho posledního. A jo. No, dej mi, máme 4. Super.
a takhle se to musí obchcát. Na. Ale potřebujeme ty Tarbol ty mám, Tarbol už mi jeden tady spadnul z toho. Ten v podstatě dostaneš, to máš 50% šanci na to, že ho dostaneš z toho. Jo, že máš zase plný inventář. Jo. Vidím. A potřebujeme mu tady teďko 4 ty Tarboly. Co jsme dostali. Co to je? Počkej, já se na to taky kouknu. Pustý, to se Vulcanite schovám. Chestplate, protective... Reduce damage from hot sources. Jasně, takže je to dobrý proti ohni nebo lávě. Mhm, to si schovám. To je docela dobrý. No dobrý, tak furt se nám to tady vytváří, máme furt stále 50% šanci. Aha, další Tarbol, takže už máme 2. Super. Já jdu asi dát nějaký teda věci do těch chestek, protože mám teda jako trošičku asi plný inventářík. Tady zrovna třeba gold coin, který u sebe mít fakt jako u sebe nemusím, tak ten bych tam mohl fakt jako dát. Silver coiny, proč? Jo, slime boly, který jsme tady měli. Tady a už máme další, kolik máme? Už 3 tím pádem. Aha, my potřebujeme 4, jeden. No. To bude celkem rychlý, si myslím. Jo, a když tak ten olej mám zase pak vyčerpat, asi jo. Jo, určitě, nebo tak já mám tady ten wood tank, tak jo. Já bych to vlastně mohl dát do ne, toho. Ještě ne, jo. I když teda doufám, že to teda bude. Protože... Tak když tak já mám ještě tyhle ty dva, máš ty celý... Co to? Nemám. Aha. Ale on by to stejně by ti to mělo asi stačit. A, máme, tak to zkus vyndat. Jo, ale hoď mi ho. Nemusíme. Já mám tu... Ne, co mě to odhazuje? Nevím. Já jsem sebral to růžový maky. Šuš zase? Šup, seber to. Jo. Aha, to nejde. Takže když to dáš do toho, tak už to nejde. Jaj. No tak to je otravný teda. Ne. Hoď mi ten tu černou. Jo. Proč? No musíme to mít u sebe, aby to... Nemusíme, když se to už udělalo. Aha, tak to jsem nevěděl. koukám teda, co se nám teda dál odemklo? Jak jsme byli prostě ty všechny ty questy, to tak je se nám dementní. Odemkli nějaký nový věci. Advanced bins, což jsou teda zase jako ty koše, což mi přijde celkem zbytečná věc, takže ne, já to asi nebudem. Ale otevřelo se nám věc jakože data storage circuit. To asi budeme muset udělat. To budeme muset udělat určitě. Memory, in crafting. Já si kouknu, jestli máme to memory. But it may, no nevím, k čemu to je. No to červený, advanced control unit máme, ale memory máme jeden. Co myslíš? Si tak dobře pamatuju. Jo, mi to maky teďko taky odhodilo. Že jo, co to je? Jo, to červený tady máme. Aha. A memory, jo, teď tady máme víc těch červených totiž. Ne, tak to memory bychom měli mít, teď jsem tam koukal, že tam my jsme to museli vycraftit, bylo to 4 za 4, takže ty memory bychom měli mít. Nejsem si jistá. To jsme necraftili, podle mě. Tady jsou. Tak když to dáváš do blbý čestky... Já to dál to už to vedlo, protože se tam nevešlo. Jo, tak teď už se to tam vejde, takže si to rozstřiť. Dobrý, na, tady máš memory. Ne, rozstřiť si to. Vykraftíš to? Ne. Jeeej, to jsou problémy. No, tak já to vykraftím za maky. 4 emeraldy ty mám, 2 mám u sebe, nebo kolik mám? 3 mám, máš jeden emerald maky. Jo, tady v čestce bude. Toho to vezmu. Jo, děkuji. A já to jdu vycraftit, aby jsme to rovnou teda měli. Takže tohoto bylo sem, 1, 2, 3, 4. A takhle data circuit máme hotovej. Okay. Oh, a získáme z toho nějaký platinum coin, to už je docela... Emerald comp. Zajímavý ty kráso. No a co tam potom... Oh, bude mít potom novej ten, novej nějaký stůl. Aha. Vidíš to tam, inženýrův workbench. No, uvidíme. Rainforest upgrade kit máme teď tady udělat, což je... Když jsem works on blocks... Nemáme je už někde? Já vím, že v nějaký čestce je máme. No to bude nadlouho, toto kraftění. Ale nějaký takovýhle tady upgrade si myslím, že jsme taky měli. Tady jeden mám, ale já myslím, že tam je máme. Ono je možný, že to byly nějaký jako slabší upgrade, víš co? Jo, možný to je. Tady nahoře vím, že upgrade speed, ale to bylo pro něco jinýho. Ale tady si myslím, že to asi reálně nemáme. Jo, tady máme jiný. A jo, tady máme speed a tak. No, tohleto kraftění bude podle mě nadlouho. Ale... Máme... Ne, jo. To není tak těžký. No, tam problémíček je v tom, Maki, že tam máš mít nějaký speciální zase sklo. Jo, a to speciální... Počkej, to jsme už ale kraftili. Já jsem z něj stávila tamhle to. Musíme mít právě 4.
Já tady mám a my jenom... máme jeden. Já tady mám jeden, no tak... A ono je právě problém, že ono se to musí zase dělat v něčem jiným. Prosím tě, vždyť mám na té báni. O dobře, no, tak počkej, tak... ukradnu. Když koukám, jeden hardened glass získám tady z jednoho questu, tak to bych teda možná mohl si tady takhle hezky dát. To tady dám. Kolik jich bude štít? Ne, to je kvarc glass, kecám. 4. Já mám kvarcový. No, 4 máky potřebujem. Jaj. Počkej, a není to v nějakém questu, který jsem si nevyndal? Já tady jak na to momentálně koukám, jestli náhodou se něco nenajde, protože se mi to fakt nechce teď dělat. Ale bohužel nám asi... Tady klasický glass. Počkej, hardened silver, glass... Já počkej, tam stačí, když máme jenom ten hardened glass. Takže je možný, počkej, máme hardened dvakrát a pak máme jeden koprovej. Maki, prosím tě, bych se kouknout na questík, který se jmenuje hardened glass. Je to v té lajně přímo, co tady máme a je to třetí od toho od basic. Od začátku. No, jakoby no. Je to třetí, takový sklote. Jo, já potřebuji pulveris, obsidian... A máš ten quest už sebraný nebo ne? Jo, mám. Aha, Právě, že mám. Tak to je na prd. No tak počkej, já se ještě v rychlosti jen kouknu, že jak se dělá ten hardener přímo počkej, sám o sobě. Počkej, já se tady do tý, do toho, kde se to dělalo? Jo. Svět na tekutinu. To je z toho dustu a pulverized obsidianu. No. V induction smelteru. Jo. Dobrý, tak Maki se o tohoto teda asi možná mu teďko postará, já teda hele, myslím... Hele, asi jo, já se to udělám dva. Já jdu zatím teda sehnat ty elektrum pláty, ty bychom tady teda někde snad měli mít. Jo, já to udělám. Gold plát. Třeba jenom rozdrtit ten obsidian. Jo, Maki to rozdrtí. Aluminium ingot, elektrum ingoty, tak z těch ingotů já udělám teda pláty. Nej, na to přímo máme stroj, takže je to úplně nejjednodušší, co to může být, jo? PPP vytvoří pláty tady, přesně tak. Tak, bum, kolik jich potřebujeme? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. OK. Tak necháme to tady teďko bejt, ať se nám vytvářejí pláty. A ještě potřebuju silver geary. No tak ty budou trošičku možná taky ještě jako na prd. Myslím si, že geary momentálně tady u sebe nemáme. V rychlosti se radši kouknu, kdyby náhodou tady někde byly, ale pochybuju o tom. Maky, ty kolečka asi nemáme, co? Asi, počkej, jaký kolečka? Když mám, to je ze silver ingotu, takže to je easy. Jo, jsou tam, myslím, že. A kde, přesně? Hořeší modrý sráč tam máš. Modrý sráč? A nevím, co to je. Tin, lead, no zrovna silver nemáme, takže to si musím udělat. Aha. Takže úplně v klídku, v pohodě, silver, tiny, ingot, sil, počkej, silver máme, tady máme silver, ingoty, už těch máme zase, jo. Takže šup, raz, dva, tři, čtyři, a takhle, takže čtyři, aha, já to nemůžu v sebe, že mám zase místo. Ach, bože, lidi. Se mnou je to špatný, já vím. Yep. Tak, tady mám ještě dokonce nějaký. What? Ok, jedno sklo se dělá a ještě potřebuju dva. Okay. Ty. Hele, já zkusím dát ten zelený plast. Ty plasty od těch včelek jsme teďka dostali, tak je dávám do té centrifugy. Jo, zajímá, co se s toho udělá. Třeba z toho něco dobrýho vypadne, no. To by mohlo být fajn. Tak, já už mám teda ty, no, pláty. Já už mám dvě skla a ještě ti budu dělat dvě. Potřebuju se najíst. Dobře, já to teda pomalu hodím, my to musíme dělat v tom workshopu inženýrovským, což je teda tady, takže raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, ne, jak to bylo přesně, takhle to bylo, myslím, že... Pokud se nemýlím, radši se na to rychlosti kouknu. O, jo. Ono ti to dá emerald. Klasický. Co? Ty plástvy. O, to je dobrý. Dá ti to emerald. Měla jsem 4, dala mi to 4. Joj, jasný. Z jedné tý plástvy máš 2 emeraldy a je malá šance, že dostaneš nuggetku. Emeraldovou. Emeraldová nuggetka. To chceš, viď? No, zvlášť. Tak jo, mám 4 ty
Jo, tak super, tak je tam pojď hodit. Už běžím. A já se jen v rychlosti kouknu, co ještě potřebujeme pro to. Liquid crystalline tam potřebujeme. A ne, že super glue, takže... Počkej, kam ty sklen mám dát? Koukni na to. Já koukám na to, jo, takhle. Seberu teda právě ten super glue z toho. Tak, super glue máme teda hotovej. A ten co tam musíš je. Dát? Liquid crystalline. A máme hey, ho? Máme. Liquid crystalline. Ne! Maki. Seber to! Jo. Seber to! Mám to. Ale to vždycky nejhorší, když dáš pár shift, tak on to takhle začne blbnout. Kolik si to potřebujeme? Mám tam 2000, my to potřebujeme 3000. OK, a bum. A potřebujeme, jo, kladivo, tohle, tohle. Potřebujeme kladivo, tohle, tohle. Počkej. Co nám chybí? Něco nám chybí. Tohle. Mám to. Super. Tada. Máme to hotový. No a já se ještě kouknu teda, dále teda budeme muset vytvářet nějaký engineer workbench, což bude super. Profiling bench potom, což bude taky zajímavý. Co ten engineer work... Oh. To bude jednoduchý, ten engineerovský bench. A no, workbench. Chceš tohle ten vzít? Co si chci vzít? Ten... O ne, ten... crafting, nebo chceš dělat novej? Já právě nevím, jako jestli ono toto nahradí nebo ne. Já bych to radši, asi bych zatím jako... On tady radši nechal, jo? Ať nemusíme nás craftit. Dobře. Kdyby náhodou, jo? Takže z té si vycraftíme teďko jeden, no a... Potom nějaký servoromechanism, no to bude ještě zajímavý, protože to už... Budeme dělat potom asi něco, no, zase někdy příště. Dobrý. Dobře. Lidi, my jsme už tady to krásně můžeme ukončit, dělali jsme toho dneska spoustu, dělali jsme zase nějaký tekutiny a všechno možný. Jo. A hlavně už jsme se dostali jakoby zase dál a pomalu se ale rychle blížíme už teda k té třetí questline, kde teda nevím, co budeme zase dělat, nějaký těžký komponenty, všechny možné věci a potom už konečně teda ten vesmír, doufejme v to. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus. Čus.